Ahoj přátelé, dneska bych vám ukázal další takovej výrobek z plechovky. Mám ji tady, je to plechovka od Koli a já vám ukážu teďka jednu takovou věc, která je poměrně podstatná a poměrně taková, bych řekl, výhodná. Když vy vezmete šmirgl a plechovku touto stranou otočíte na ten šmirgl a investujete do toho 2-3 minuty budete takhle točit, tak pak tu plechovku nahoře takovýmto způsobem otevřete. A zbyde vám tady ten rantl, což je docela podstatný, protože tím pádem ta plechovka vlastně není nahoře ostrá, ale zároveň co, tak tam není měkká. A to my potřebujeme, aby zůstala ta plechovka pevná. Pak vezmeme druhou plechovku a z ní odřízneme takhle nízoučký dno, který se dá takovýmto způsobem otočit a postavit na jakoukoliv podložku. Takže máme jednu plechovku odříznutou a jednu plechovku zatím nahoře takto odbroušenou. Tu plechovku my seřízneme někde v této výšce, takže si tam nakreslíme rysku. To je tak zhruba a podle té rysky teďka my tu plechovku přeřízneme. Tak plechovku máme stříhlou, tady nám byl spodek, ten se samozřejmě z toho dá udělat ta spodní část. A my teďka do té plechovky vystříháme tady z boku takový otvory. To vám zase ukážu za chviličku, jak to vypadá. Není to žádná velká věda, vystříhal jsem takhle 4 trojúhelníky proti sobě. A my teďka to nasadíme vlastně na tu spodní část té plechovky. Teďka jsem to tam vlastně nasadil a ukážeme si, jak se bude pokračovat dál. Teď se veme čajová svíčka a tu dáme takto dovnitř. A tím, že máme hotovou vlastně tu základnu, tak my můžeme potom v další plechovce, případně v hrnečku, dát vodu, dáme ji na tu plechovku a tím, že ona má vlastně to zesílené nahoře hrdlo, tak nám ta plechovka vlastně nepropadne dovnitř a až bude rozhořelá ta svíčka, tak ona tím pádem, že nasává tady dole ten vzduch, tak nám bude krásně hořet a my jsme vlastně vytvořili takový provizorní vařič. Je potřeba vychytat správně ty otvory, aby člověk věděl, kolik jich je tam potřeba udělat, aby nám ta svíčka nezhasínala a aby nám vlastně ten vzduch správně nasávala, takže těch otvorů je tam možno udělat i více. Důležitý je mít ten horní rantl pevný, mít tady ty dechací otvory, tu podložku vlastně a krásně nám potom ta plechovka nahoru dosedá a dá se tam vařit voda. Je to takový rychlej vařič, místo šmirglu se dá použít samozřejmě pískovcová skála, takže tenhle ten vařič narychlo se dá použít ze dvou plechovek, případně z jedné plechovky a hrnečku a během pár minut si na čajové svíčce můžete ohřát základní množství vody. Takže tak toto vypadá. Já vám děkuju dneska za pozornost a ahoj.